než 36 tisíc lidí po světě. Je to móda na standardním servisu a libovolně můžete dobíjet a zakoupit dárkovou kartu C+A, můžete jí dát dárek svým blízkým. Tak tolik tedy jenom ke značce C+A a teď ještě k tomu, kdo vám tady budou tančit. Šestinásobný mistr České republiky v kategorii Modern Jazz a Show Dance a reprezentant České republiky na mistrovství světa Dance World Week 2011 a 2012. To vše se zbývá pod tímto pseudonymem je značka talentového centra tance Storm Palet. Toto talentové centrum vydobilo všechno tato uznání. Má více než 100 žáků od kategorie 3 až 25 let a my dnes uvidíme ukázku těch nejmladších. Zakladatelem tohoto studia a vedení, za jeho vedení stojí tanečník, choreograf a bývalý solista baletu divadla J.K. Attila v Plzni Petr Čejka spolu ještě s dalšími tanečníky plzeňského divadla a Storm Baletu. Takže ten může za to, že dnes vidíte tu krásnou věc, krásnou ukázku těch nejmladších tanečníků ve věku 3 až 8 let, tuším, 13 let. A ti vám teď zatančí, takže Storm Palet Plzeň a značka C+A a pak ještě pro dospělé ta samá značka pro vedení přehlídky. Takže máte se na co těšit. Storm Palet Plzeň. Dnešního víkendového odpoledne. Ještě šepice. Já.
A teď už vás čeká poslední přehlídka a to je, jak jsem avizoval, spodní prádlo značky Triumph. Což svůdné spodní prádlo, ale také sportovní a navíc jsou to ty plavky. A nejen pro dámy,